Zdravím všechny, já jsem Cusaku a toto je Telomír. 2D akční indie roguelike RPG od tvůrce pod jménem Chris McFarland. Hru vlastně vytváří sám a v téhle chvíli se nachází ve velmi, velmi před alfa fázi. Je to nějaká 95. verze již, ale je plně funkční a do hry stále přidává další a další funkce a možnosti. Vzhledem k tomu, že toto je akční hra, tak upozorňuji předem, že v mém podání tato hra bude vypadat pravděpodobně trošku špatně, jakož moje akční schopnosti jsou velmi omezené a velmi slabé. Takže, no, koukněte se a uvidíte. Tak, v téhle chvíli, jak můžete vidět, tak toto je vlastně začátek hry. Nemá to prakticky žádnou úvodní obrazovku, jelikož, jak jsem již říkal, je to před alfa fáze. A jediná úvodní obrazovka je logo a hned vás to hopne do hry. Ale s tím, že každá hra je jinačí a všechny jsou náhodně generované. Vždycky to vypadá jinak. Toto je vlastně úvodní místnost, ve které máte jakoby vaši základnu. Tady se vracíte a tady se vylepšujete. Když zmáčknete Escape, tak tady máte pouze pár možností, jako je vytvořit novou hru, změnit si ovládání, dát si tutoriál a potom vyskočit ven ze hry. Jo, takže to je tak všechno. Co se týká ovládání, tak ovládá se AD, dopředu, doleva, doprava. Potom máte myškou levou, útočíte, myškou pravou blokujete, máte štít. Tento štít je zvláštní v tom, že prakticky, nebo takhle, spíš teoreticky, s ním dá se vyblokovat úplně vše, až na velmi malé výjimky. K těm výjimkám se teprve dostaneme, až budeme uvnitř hry, tedy až budeme v dungeonu. Dále pak tady prakticky není již nic. V levém spodním rohu můžete vidět naše životy, to je 10 z 10, potom vedle toho ten mečík, to je náš útok. Na pravé straně potom máme naše peníze a to další, to jsou duše, které sbíráte, za každého zabitého protivníka dostanete jednu duši. A následně potom ještě klíče, klíči si otevíráte další místnosti. Duše, to je vlastně taková hlavní věc, kterou tady sbíráte, jelikož za duše potom se vylepšujete. Ještě ohledně ovládání, je tady vlastně ještě skoky, jo, a na téhle hře je zvláštní, že můžete skákat do nekonečna, jo, takže prostě můžete skákat, jo, až jak se vám bude chtít. No a co se týká těch duší právě, tak tady máte takového dědulu a tady jsou takové dvířka. Jakmile mu donesete 10 duší, tak on vám ty dvířka otevře a za těmi dvířky jsou dva lektvary. Jeden zelený, jeden červený. Ten zelený vám po vypití zvýší váš maximální počet životů a ten zelený vám zvýší váš útok. Je to náhodné a je to mezi 1 až 5. Co se týká potom obtížnosti hry, tak sama o sobě je hra už tak celkem obtížná, ale za každý váš postup se ještě stíží. Jo. Takže vlastně nepřátelé se stěžují podle toho, jak vy. Ale opět, to stížení těch nepřátel je náhodné a je tam zase nějaká stupnice,
která se vlastně tam generuje a je možnost, že budou o hodně silnější, je možnost, že budou jenom o trošku silnější, ale s tím, že jejich vylepšení nastane až v další místnosti po tom, co se vylepšíte. Dále pak tady máte, tady je vlastně takové tlačítko, kterým si můžete vypnout V-Sync. Jinak vlastně mluví se s lidmi a nebo ovládá se věci Ečkem, jo, takže V-Sync disabled, zap. Potom tady máte takovou slečnu, jak vidíte, ta si zpívá. A ta vám zapne nebo vypne hudbu a zvuky ve hře, jo. Pak tady taková číča, která má menší funkci ve hře, zapojí se vlastně jakoby do příběhu, ale náhodně. Všechny questy tady, co jsou náhodně generovány. A jak jsem již říkal, náhodně jsou generovány i dungeony, takže pokaždé máte jakoby něco jiného, nějaký jiný příběh. Jakoby. Teoreticky tady vlastně žádný příběh není. Je to jenom o vybití toho dungeonu, ale ono se to celkově rozvíjí náhodně podle toho, co se vygeneruje. No potom tady máte, jak jsem říkal, toho dědu, s tím můžete pokecat, nemusíte. Padat můžete taky z jakékoliv výšky, můžete spadnout, nic se vám nestane, jo. Tady máte princeznu Telomír, podle které je vlastně nazvaná hra, jo, takže s tou pokecáte. Ta je celkem důležitá, jelikož kdykoliv se vrátíte zpátky z dungeonu a jste zranění, tak ona vás vyléčí do maximálního počtu životů zadarmo. Tady toto je portál. Zde se vlastně v každé místnosti, do které vejdete, je portál a z toho portálu se můžete dostat přímo sem. Jo. A potom třeba se nechat vyléčit a tak podobně. Že jo. Potom tady je tato slečna. Jo, ta bla bla bla. Jo, ta nám vlastně říká o tom, jaká verze je toto hry, jestli je to vlastně poslední verze. A ona nás upozorní, jestli bude nějaká nová. A tady tento panáček nám řekne, kde jsme se nejdále dostali. Já jsem se dostal maximálně do 4. místnosti. Takže dobrý večer. Váš nejlepší pokus byl dosažení místnosti číslo 4. Vsadím se, že se dokážete dostat dále. Zkoušejte to. Jo, určitě. Určitě. Takže pojďme do toho. A jak vidíte tady ten obláček, tak to je vlastně jedovatý plyn a on vychází z takové té lebky, co tam vidíte na tom boku a ta lebka vlastně vypouští ten plyn a pokud vás ten plyn zasáhne, tak vás automaticky zraní a to i v případě, že budete blokovat štítem. Je to celkem problém, jelikož ono je to tady celkem taková, to se bere vlastně jako taková past, jo. Takže musíte si na ně dávat pozor, asi takhle, no. Vždycky jak kolem ní projdete, proletíte nebo cokoliv, tak ona vypustí ten plyn, jo. Takže na to si dávejte pozor, ale ona ho vypustí pouze, pokud ten plyn již došel do konce. To znamená, že pokud je mezi vámi a tou lebkou mezera několik políček, a vy skočíte, ona vypustí ten plyn, tak můžete skákat před ní, kolikrát chcete, dokud ten plyn prostě nezmizí z obrazu, tak ona další nevypustí. Jo. Tady máme granáty. Haha. Tak, auva, a zase jsem dostal plynem. Krucinál.
No a teď bych třeba teoreticky se mohl vrátit zpátky do svojí báze za princeznou, nechat si dolečit ten jeden život, ale nemusím, že jo. Dále pak ještě je tady jedna věc, co jsem vlastně chtěl ještě. Jo, ty zbraně můžou zraňovat i nás, takže musíte si dávat pozor, pokud máte třeba granáty a pokud ho hodíte a on vám spadne na místo, kde stojíte, tak vás to zraní. A taky pozor na to, že ty granáty totiž... Auvá! Granáty po každé pade krucinál někam jinam. Tak v téhle chvíli už asi fakt půjdu, protože 6 životů to není dobré. Tak skočíme za princeznou, pokecáme, ona nás dolečí, jo, super, děkuji princezno. Mimochodem, když se podíváte na můj útok, tak můžete zjistit, že vlastně v téhle chvíli tam mám 2. A to právě proto, že jsem dostal ty granáty a ty granáty jsou trošku silnější než ta sekera, takže jsem jí jakoby zvýšil útok. Zmáčknu E, dostal jsem vlastně klíč, otevře se mi další místnost. Jej, to není dobrá zbraň na tu čarodějnici. Aha. Tak, teď je zasypeme granátama. Ježíš Maria, kam to házíš, ty pako? Oni mají totiž taky aj nějakou dobu, než spadnou. OK. Jedna věc ohledně auva, zase jsem dostal plynem. Jedna věc ohledně, co to už zase tam je plyn. Auva, to je hnus. Já jsem si ho vůbec nevšiml. Jo, ohledně toho štítu. Jak jsem říkal, ten plyn, nezabráníte štítem ten plyn. A dále pak můžete blokovat pouze to, co je ve směru, ve kterém máte štít daný. To znamená, že pokud na vás něco zautočí zezadu, tak vás to automaticky trefí. Takže jedině způsobem, že se otočíte, jo, a znova vytáhnete štít, jo. Takže pozor, na to je to takto. Co tam máme za zbraň? Nějaký... raketomet, no super. Rocket launcher. Je, no to je skvělé, tak zrovna tady tohle, to se mi nelíbí. Auva, princezna Pako. No, ona tady není. Takže teď se nemůžeme nechat vyléčit. Tohle je vlastně jeden z takových těch příběhů, co jsem říkal. Princeznu tady unesou. No a my musíme za ním. Auva! Do kelu. Ježiš. Jinak to zaměřování je automatické, jo? To znamená, že pokud se takhle postavíte, vidíte, teprve až ho uvidíte, tak jakoby on se automaticky sám přeměří nahoru. Jinak hra je samozřejmě
O hodně rychlejší, ale v mém podání ne. A do... Auva, auva. Mě sparalizoval Parchant. A tam je zas plyn krucinál. Ne, další plyn. Další plyn. No. Jak jsem se dostal do třetí místnosti. Brečet. Ok, no. Já myslím, že v téhle chvíli to už není třeba ukazovat nic dalšího. Tato hra je těžká. A lidé, kteří mají rádi těžké hry, si ji určitě užijí do sytosti. Takže pokud budete mít zájem, tak pod videem bude odkaz na stránky, kde se dá tato hra zakoupit. Je to buď na originálních stránkách hry Telomír, kde lze hru zakoupit za pouhých $5. Je celkem levná. A nebo potom na stránkách Indie Royale, kde se dá zakoupit taky za $5, ale na rozdíl od stránek originálních, když kupujete přes PayPal, tak to po vás nebude chtít daň. Jo? Protože když kupujete přes originální stránky, tak to po vás chce daň, a to 21%, že jo, naše super DPHčko. Takže vás hra bude stát vlastně o něco více. Ale záleží na vás, jestli chcete podpořit tvůrce přímo, nebo jestli si to chcete koupit levněji. Že jo? Takže já vám děkuji za pozornost a někdy příště zase naschle. Doufám, že to bude lepší.